Zdravím všechny u Daily Challengeů. Teďka hned ze startu mrkneme na to, kde má dneska stánek Madame Nazar. A pak budeme pokračovat přehledem dailies a nějaký challenge z nich si i splníme. Takže Madame Nazar můžete dneska najít tady, v tomhle místě. Nad Chela Springs pod Twin Rocks. Na téhle, na tomhletom rozcestíčku. Tak a jdeme mrknout, co tu máme. Takže Animal Meat Salt máte prodat, to můžete u Butchera, 5 kusů masa. Moment, já tady to vyzkouším. Možná ne. Je moc vysoko na to, aby to zaměřovalo auto-aimem. Možná vyměním zbraně ještě, když už jsem tady u toho. Peter bude asi lepší. Tak. To jsme si řekli. Tak. Máte 5 zvířat. Naložit na koně, to je takový to, ty menší zaháknete z boku koně a velký naložíte na zadek koně. Pak nazběrat 5 creeping timeů, tak to je docela jednoduchý, protože ten se vyskytuje po celé mapě. Můžete ho najít kdekoliv, kromě zasněžené oblasti v Ambarínu a bažiny v Lemoyne. Pak máte chytit rybu, která je aspoň 2,2 kg. A to jsou střední a větší. Třeba Northern Pike, to co bylo včera, to jsou ty úplně velký. A když budete chytat na lure, tak třeba chytíte stěle trout, okay, salmon, to jsou střední a ty se dost často pohybují i nad tady tou váhou. Pak máte zabít 5 NPCček. Střelbou na velkou vzdálenost. U toho challenge je dobrý používat scope, protože to fakt počítá, až zabijete to NPCčko na hodně velkou vzdálenost, kde normálně tady tímhletím mířením nevidíte. Tak máte zabít 3 hráče poza krytí ve Freedom eventu. A musí to být event zaměřený PvP, to vám tady už neřeknou. A takové eventy jsou Colded Hands, Railroad Baron, Fool's Gold a King of the Castle. A splnit telegrafní misi, to je poslední challenge. A my si teďka zkusím ukázat to. Creeping time rybu. A možná i ty zvířata naložené na koně, protože to potkáme po cestě. A telegrafně mi se ukážu, je to hned tady v tom menu, kde máte daily challenge. Najdete úplně do základu, do první karty toho menu. A tady dáte telegram a cokoliv odsud si spustíte a dohrajete, tak se vám bude počítat jako splnění toho challenge. Ono to spadlo dolů, že? Ten pták. Ne, nespadlo, ale tady ten je malinkatý. Ten nepůjde, bohužel. Použít do challenge. Jdeme se na to podívat. Tady ryba se nějaký tady třeba. Tady úplně nejlíp. Jeden tam mrknout a budu sledovat po cestě jak zvířata, tak ten creeping time. Protože ho určitě potkáme. Ale běž.
Ale tady máme zajíce zrovna. Ale kdyby ten kůň nebyl debil, tak už mám toho zajíce. Ježiši Kriste, to je strašný. Ty koně jsou tady spíš přítěž, než dopravní prostředek a pomoc. To je fakt něco. Tak vidíte, třeba toho zajíce můžete takhle uložit na koně. A máte splněný challenge z jedné pětiny. Takže jakmile to potkáme, tak se budu snažit to ulovit a nasadit na koně. Tohle ne, to ta ještěrka se myslím nedá. I když taky byla dost velká, to není jaký ještěrky u nás. Tady ty iguana jsou hodně veliký. Tak jo. Vyzkoušíme, jestli jde naložit nebo ne. Ale tak to vypadá, že jo? No, tak to jde. To je pro mě milá zpráva, protože jsem myslel, že to nepůjde. Že tady ta věc není možná. Tak už máme dvě zvířata pěti. Teď se bude lovit lehčeji. A tady už půjde někde pohledat i ten creeping time. A když máte takhle celou srnu, tak ji hodíte na zadek toho koně. A tady máme creeping time. Jenom škoda, že to nejde natrhat víc z jednoho trsu té byliny, protože jak je vidět, tak ona utrhne vždycky jenom jednu větvičku a těch větviček je tam spousta. Že by to nebyl vůbec žádný problém. A tady bychom měli být schopni určitě najít ještě nějaký creeping time. No, tak už máme splněno. Už je tady ten challenge hotový. A tady teda nevidím zatím další creeping time.
A tady jsou parazol mushroom. Oregano, a tady je tymián. A teď se to možná budu říkat už normálně českýma názvama, protože Creeping Thyme zní hodně divně. Že to bude tymián, oregano a máta. Wild mint bude odteď máta. Nebudu tomu říkat anglicky. Protože mi to prostě přijde divný. Tak už budeme aj u té vody. Nám to krásně vyšlo, že jsem hezky po cestě nazbíral ty zvířata a bylinky. A zároveň jsme tím i dojeli k té vodě. Nebo skoro. Tak jo, tady už můžu sjet v vodě a jdeme si zachytat. Já si myslím, že by ten challenge měl být rychle splněný. Dáme tam, jaký lůr se to používá. Special, ale River. Určitě River. Tak, už máme rybičku. Za mnou, ne, ono začne ještě spouzet. Já myslel, že už vytáhnu ven na břeh. Jo, tohle máme steelhead trout. Poznáte, že taková velká po boku má červený pruh, teďka není teda moc vidět. A měla 2,3 kg, takže pohoda, máme rovnou splněno. A tady se rozloučíme pro tohleto video. Díky za sledování a čau zase příště.